Pěkný den, vážení a milí diváci, já jsem Jacob a chtěl bych vás přivítat u dnešních nejlepších diváckých replayů uplynulého týdne. Ještě před samotným začátkem bych chtěl věnovat pár slov právě probíhajícímu Global Blitz šampionátu. Chtěl bych vám za sebe, ale hlavně za Xera a za Firsta moc poděkovat za vaši obrovskou a masivní podporu při těchto streamech, které právě probíhaly v těch uplynulých několika málo dnech. No a také bych vás chtěl společně s Firstem a v čele s Xerem pozvat na pokračování těchto streamů a tady toho turnaje právě počíná tím pátkem a všechno to vyvrcholí nedělním finále, které se ještě možná nevíde bez sebe streamovat, nicméně je možné, že se právě bude streamovat zde u Xera na kanále, takže bychom vás chtěli na tuto pokračující akci pozvat a jednak byste o tom věděli. Také bych se chtěl ještě pověnovat otázce, která právě souvisí s tímto videem, a to sice proč včera nekomentoval, nebo respektive v neděli, záleží, když se na toto video díváte, proč nekomentoval jako hlavní komentátor Xero, ale byl jsem tam já s Firstem. Tak ta odpověď je úplně jednoduchá, právě je Xero opět zdravotně indisponován, to znamená, že má nějakou rýmu, je nachlazen, takže se necítí úplně dobře a on sám nás poprosil, abychom byli s Firstem právě v tu neděli dominantní komentátoři, to znamená, že on jen tak nějak streamoval a občas tam něco analyzoval či promluvil, nicméně právě proto jsme tam mluvili my jako hlavní komentátoři, to je jen, abych zodpověděl dotaz minimálně, myslím si, že ten dotaz byl i víckrát, takže jen pro ty, co to neslyšeli nebo tam nebyl, tak to tady jen opakuji. Takže ještě jednou moc vám děkuji a hlavně děkuji vám za Xera a Firsta, kteří to celé táhnou a jsem rád, že tvoříme takovéhle trio, které to může takhle odstreamovávat. Takže toť k TZK lize a už se můžeme vrhnout na samotné replaye. No, první mid replay nám zaslal Martin SK. No a právě dnes se podíváme na pokračování z této série ohledně těch italských TDček a dnes tu máme na zoubek devítkové Contracaro Ciclope, pokud se nepletu, tam italská vyslovnost je trošku na levačku, takže to si budeme povídat, není to úplně ideální z mé strany, nicméně italštinu obecně úplně nemusím, ten jazyk je samozřejmě velmi jako pěkný, ale co se týče italštiny, tak jsem v tom docela na špatné úrovni, takže z tohoto důvodu jsem to takhle myslel, ale nemyslel jsem nic proti jazyku, protože ten sám o sobě mám hodně rád, ale mé úroveň je prostě špatná, mega špatná. No tak teď už na samotný replay. Vidíme, že Martin má po nějakých 40, třeba 3 vteřinách dobitý zásobník, takže po té době, co konečně dobil ten autoreloader, tak se mu podařilo tady dát velmi pěknou ránu do toho Joha, který tam crossoval právě na ten heavy flank, no a právě se mu podařilo tady taková odměna za ten přebíjející zásobník, se mu podařilo dát první ránu. No a tady pěkná první rána, počkáme, se mu přebijou další 2 rány, no a teď tady vidí Škorpion, najíš tak Škorpion, no tak to s ním, no tak ho pošlu na 2 rány do garáže prostě, no. To znamená, že Škorpion to neměl dobrý a nádherně jsme se tady demonstrovali právě sílu tady tohohle kanónu, který když už poté fakt jako velmi dlouhé době přebije a máte nabité všechny ty 3 rány, tak můžete to takhle uštědřit až takováhle jako poškození, což prostě, jak jste viděli, bylo pro Škorpiona na 2 rány prostě likvidační, no a nebylo to pro něj prostě dobrý. Takže Martin tady počkal tak nějak, co se bude dít, počkal si, až se mu fakt potom strašně dlouhým prostě přibíjení té první rány dobil, aspoň ta druhá rána, kdy on teďkon spotuje tady toho animáckého typa a počká si šikovně, až se mu dobije ta třetí rána a teď mu tady pošle docela pěknou ránu, no a tady byl teda probit tím semomentem, pokud se nepletu, když tak mě opravte, nicméně tomu dalo teda také ránu a Pershing, který ho píknul, mu dal také ránu, nicméně píknul tam velmi špatně, takže jako dostal také něco na oplátku naspět. Ale ta situace není úplně dobrá, protože Martin má momentálně nějakých 474 HPček, což není určitě něco, s čím by chtěl tak nějak hrát. Takže si musí dát velký pozor, aby ty HPčka nějak moc neprodával.
Nicméně tady dal si počkal zase opět, až jsem přebije třetí rán a šikovně se tady dopnul toho Taipa. No a ten Pershing ho píkne teď po třetí a dá mu třetí rán, takže je to velmi nepříjemný, na škole to vypadalo jako, že to je velmi špatný hráč, tak no tady už se držel další rány a to znamená, že je Martin momentálně na ránu, což není ideální, nicméně opět je vidět prostě ta síla toho děla, toho kanónu a tady se opět ukáže jak prostě je schopen dávat ty killy, protože ten burst a i ta alfa je tak velká, že prostě ten tank je docela ideální zabiják, prostě kdybych to takhle měl nazvat českým slovem. Možná bych řekl killer, prostě to jako s tím tankem se dá farmit prostě killy, protože ten burst je tak jako obrovský, že jste schopni jako de facto klipnout to cokoliv, co má prostě jako na 1000, tak jde prostě určitě jako do garáž na 100%, prostě a viděli jsme toho Škorpiona na dvě rány hajčkem, prostě pic a bylo po něm, takže je to velmi efektivní nicméně a asi to není pro každýho prostě, protože jak říkám, vy přebíjíte ty rány strašně dlouho, fakt je to, ale jako hodně dlouhý prostě, to DPM prostě velkovat vystřelíte, že ten rány je docela extrémně špatný. Nicméně potom, co vy přebijete, dobelháte si někam na pozici, tak můžete právě uštědřit takovýhle damage a to jsme tady v té bitvě právě demonstrovali, takže pokud je pro vás damage takhle důležitým atributem prostě a tak si myslím, že to dokáže i jako vynegovat právě ty špatné stránky tady tohohle stroje a možná i pro vás, kteří máte rádi právě takovýhle jako high damage nebo takovýhle prostě tanky, který můžou uštědřit až takhle velký damage na jeden klip nebo dávají takhle velkou, mají takhle velkou alfu, tak je to pro vás ideální. Naopak pro ty, kteří nechtějí nepohyblivé tanky a nemají rádi právě takhle dlouhý jako reload těch jednotlivých ran v tom zásobníku, tak je to pro vás spíše špatná cesta, ale to si každý musí vyzkoušet sám, je to samozřejmě na subjektivní posouzení každého, zvlášť individuálně, takže já vám teď mohu říct nějaký svůj pohled, ten tank sám ani nehrál, takže usuzuji z toho, co vidím a podle toho jsem právě dospěl k těm závěrům a myslím si, že většina z vás se mnou bude souhlasit, protože to je naprosto viditelné z těch replayů, jak ten tank vlastně funguje. Myslím, teď tady máme ta další replay od Jakoma z AKCZ, který nám zaslal tady tu celou pěknou bitvu, takže už si ukazujeme druhý replay, no a nicméně hned taková nevýhoda pro tady tým našeho hrdiny, protože enemácká stara byla prostě lepší než 62 tady v týmu od hráče z AKCZ, takže prostě stara byla lepší, no, to si budem povídat, stara prostě nejlepší tank, takže bohužel nešlo nic a na staru jsou prostě všichni krátcí, takže asi tak bych to shrnul tady v té mezipauze, se to moc neděje, doufám, že se tomu nevěřili, protože to je prax pro stárece, se to tady říkám a určitě se tím fakt nežijte, myslím si, že většina z vás to určitě pochopila, pokud někdo ne, tak fakt ne, stára prostě odpad, jo, za mě. Občas si taky zahraju, protože to je docela příjemné to poklikáníčko, nicméně je to prostě pokrytectví, já to uznávám to, ale zase, když mě někdo zkazí hru, tak proč já bych nemohl kazit hry ostatním lidem, že jo, protože prostě mám klikátko taky, tak když tak ho prostě vezmu a můžu klikat taky, že jo, takže s radostí si můžu taky zaklikat, ale nějak jako objektivně vám to určitě nedoporučuji a sám to snažím dělat minimálně, protože prostě to je, jak říkám, pokrytectví a tu hru to prostě ničí a něčím to nepřispívá a tady si to i ukážeme prostě, myslím si tady šikovně si náš kluk z AKZ všiml toho, že ten standard najíždí na záda, nicméně z toho s něho moc neměl, protože tady spojenecká stára právě od Jakoma byla prostě lepší, no a opět tady jsme viděli demonstraci stáry, no, takže to je trošku škoda, protože si myslím, že tady ta bitva by měla být hlavně o tomto stroji, nicméně stáry tady hrály taky velkou roli, takže tak to prostě je, v dnešním publiku vidíme tři stáry prostě v jedné hře, no, tak a to je ještě pohodě, viděl jsem i víc. Nicméně tady si šikovně Jakomo přebil všechny tři rány a šikovně tady klipnul tu E6-ku, počkal se asi přebije a za pomocí té stáry, která trefila právě hashem tu E6-ku neprobila, nicméně mu naklepla munice, pokud se nepletu, tak společně s tou stárou mu právě odpál munici na poslední ránu, to znamená, že mají nějakou asist tady, protože ta horina tam také píkla, takže ono spotnul, takže má i nějakou asist docela, tak i to je samozřejmě pěkné a rozhoduje to i v tom, jaké budou ocenění na konci bitvy. Nicméně, tady se dostal jako mu velmi špatné situace, kdy je de facto s tím Minotaurem, které tam je v defenzíve, jsou tam není dva stroje, to znamená, že se dostal do velmi špatné situace. No a tady si možná ukážeme i
tu sílu toho zásobníku, když vy fakt jako přebijete už, tak tady vidíme, že Star má nějaký 1242 APček, první rána nádherně do tracku, druhá rána se to tím track pojistí, ten track pojistí. No a třetí rána prostě, to už je samozřejmě dopínačka na tu Staru, takže Stara prostě byla zneškodněna. To si myslím, že je docela dobrý point, protože tady oplatil Jakomo ty klikance právě, které tam proběhly na tu šestovýku z jeho týmu, takže jsme se ukázali právě na Stáře, na takovém pěkném příkladu, jak ten zásobník je vlastně brutální, když už jako stihnete přebít a jako za těch všech předpokladů, když prostě trefíte, přebijete, prostě všechno, jo, dojedete na pozici, tak jste schopni právě udělat takovouhle jako neplechu, jak jsme se ukázali na tom Škorpionovi a tady na té Stáře. Takže obrovská neplecha, no a pokud vám tady to právě vyhovuje, tak ten tank je asi pro vás, nicméně, jak jsem ji zmínil, pokud vy nemáte rádi nepohyblivý tanky, nemáte rádi tanky, které prostě přebíjí prostě půlku bitvy, tak teď jsem to myslel samozřejmě obrazně, že jo, ale pokud přebíjí takhle dlouho, tak prostě ten tank není pro vás a upřímně si myslím, že je samozřejmě jako na každém, aby si to zkusil, nějak posoudil, nemůžu vám tady nic říkat, říkám pouze svůj subjektivní názor, ale vy s tím můžete buď souhlasit nebo nesouhlasit, to je vaše věc, nicméně já vám tady na základě nějakých zkušeností a pocitů a dojmu tady z tohle studie říkám můj názor, takže za mě ten stroj jako asi jo, já si myslím, že to je pohodě tank, nicméně nemyslím si, že to je opět takové eternum, jak se říkalo, a to stejné s tím jiným, takže uvidíme, jestli se to desítkové Minotauro ještě objeví například na té CZK lize, tam se objevovalo docela zřídka, tak uvidíme, jestli se třeba do toho pátku změní, to je taková odbočka jenom, ale souvisí to s tím. Takže jak jsem řekl, pro spoustu z vás to možná bude, pro spoustu z vás možná ne, stejně tak já by ten tank asi taky úplně nehrál, protože jak říkám, nemám úplně v lásce tak jako nepohyblivé zařízení, jako je právě tady ten italský devítkový stroj, nicméně pro ty z vás, kteří rádi klipujou, mají rádi ten burst a udělování toho damage takhle prostě lusknutím prstu, tak je to pro vás, nicméně musíte fakt strpět tu to obrovské dlouhé přebíjení toho zásobníku a hlavně té první rány, která se dobíjí bezmála nějakých, možná i přes nějakých 20 vteřin, takže to je fakt jako extrémně moc a prostě otázku, jestli to je úplně worth, nicméně, když jsme pak viděli, jakou tam udělal neplechu na to, že to je devítka, tak asi jo, takže já si myslím, že worth to možná je, ale jak říkám, ještě jednou otázku je na každém prostě z vás, jak to máte rádi a upřímně si nemyslím, že to je fakt takové ternu, jak někdo předpokládal. Takže jsme tady viděli docela i pěkné bitvy, co se týče killu, protože, jak jsem mi říkal, ten tank je schopen dealovat ten damage fakt strašně rychle a efektivně, takže v obou dvou bitvách jsme viděli válečníčka, kdy v první bitvě bylo dokonce 5 kill, tady 4 kill, to znamená, že ten tank je podle mě za mě, jak jsem mi zmiňoval, velmi schopný zabiják a pokud třeba farmíte killy v rankedech, tak možná to bude pro vás, protože ty killy dávají docela dost bodů, takže to je takové doporučení, nicméně otázkou, jestli tady ten tank bude do rankedu použitelný, ale to se asi časem přesvědčíme, možná mi můžete napsat do komentářů něco k tomuhle a já si to rád počtu, protože upřímně si myslím, že by to do těch rankedů možná fungovat mohlo, ale jak říkám, to je teď čistě spekulace, ten tank je venku sotva týden, 5 dní, ani ne, takže ještě těžko soudit, nicméně právě soudě podle toho, jak máte obrovský potenciál, vysypat ten zásobník, tak bych řekl, že to je i možná schopný tank do rankedu, nicméně, já říkám, čistá spekulace, já fakt teďko nevím, jo. Takže tohle by bylo tak nějak ode mě vše, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí tady těchto replayů i toho počátečního vyjádření mého k CZSK lize a samozřejmě ještě jednou bych vás chtěl pozvat právě na ty páteční, sobotní a nedělní zápasy, kdy vyvrcholí tento turnaj a budou to, doufám, ty nejnapínavější zápasy a samozřejmě doufám, že i Xero bude zdrav a objevíme se tam takhle kompletně v tom triu, jak jste již zvyklí z těch předchozích streamů a bude Xero samozřejmě v čele a my s Firstem tam budeme jako spolukomentátoři a budeme vám sdělovat informace o tom, jak to probíhá, upřímně se na to docela těším, takže pokud se vám líbily ty komentáře naše v těch předchozích dnech, tak samozřejmě můžete zavítat i na ty další stream, které právě budou tím pátkem počínaje, takže bych vám chtěl poděkovat za slednutí tady toho videa, jak jsem mi říkal a samozřejmě i za účast právě na těchto turnajích, nebo respektive na těchto streamech, které budou ještě probíhat. Tak jo, ode mě to bude asi vše a jak jsem ji zmínil, budeme se na vás všichni tři těšit takhle spolu opět právě v pátek na CZSK lize. Tak jo, děkuju vám za sledutí a mějte se hezky, pěkný zbytek dne, ahoj.